balansa, pole baby, na dance lapo, a že kde na Mars, dnes se tu nespí. Keď je v zime kosa, vyši ti co po znosák, nosíš Maggie kosera, či chod vonku bosa. Simba je můj pes, symbioza, já a rap, můj boy je pes a já jsem za. Bitches wanna be me, bitches wanna be me. Keep it real. Jak se Riko díval? Nedivím se, já jsem taky týpek, takže to chápu, ale jak jsem viděl ten jeho pohled, že není nahoře, ale dole. Takže milfice. Tak chupu ani tu nejradej bude gej. Tvoje žena čo ti ukáže, čo je svet. Škoda, že mu nejí rozumět. What's up, tady Dominik, a.k.a. Kinimodis a vítám tě u další reakce na 9. díl The Mac v Rap, kde postoupilo 20 nejlepších soutěžící a teďkom vystupujou naživo a zase soutěží o to, kdo postoupí dál a vyhraje 500 000 korun. Těšil jsem se na to celý týden, takže tě jenom poprosím o like, odběr a komentář, ať se video ukáže více lidem a jdem na to. Dnes nás čekají live vystoupení jednotlivých soutěžících. Naše holky bomby, tvoje basic. Cením zrýmovat párno a kálo. Díky. S chábrem malujem budoucnost, nikdy nezapomeň minulost. Za mě fakt, super. Nenosím North Face. Tady ten je super. Tepláky, kdyby si vzal North Face, bys udělal líp. Mimochodem, on v té písničce říkal, že North Face nenosí, proto je na sobě neměl, protože by sám sobě kecal. A za mě tragédie. Tady tahle byla úžasná, fakt jako úžasná. Na to se podívejte, jestli jste ji neslyšeli. Prostě budete všechny dělat. Kukin, uvařil jsi to, kam? Chceš rozhodnout o tom, kdo se stane vítězem do Mac v Rap? Staň se porotcem 21. června v Roxy a doraž za námi zakončit 3. ročník. Vstupenky najdeš v předprodeji na dmac.cz. To je extrémně husté, že mají dokonce i Lucerna koncert s těma neznámýma vystupujícíma. Prostě Jan Strach to dotáhl úplně na jiný level, než jsme tady byli zvyklí. Máme před sebou dalšího soutěžícího a to je X Suicide X. Jdeme na to. Yo, what's up? Jsou v trapu. Ona je jako jojo, žijeme raz dži, žijeme jolo na sebe p-p-p-p-a, žádné polo, kolem krku ako polo taj, držím ju za stěnu, držím ju za tight, takovou jsem já. Dobrej, tento je dobrý, kámo, dobrej. Já zjem baby, jako jej od cukriky, špinavé boty jsou to vraj riky, jej se to asi páčí. Chce ma mať bliže, s nami chůž veľa vedia byť aj kysle. Všetky ste ako čo? Všetky ste ako jojo? Ja, ona je ako jojo. Žijeme raz, žijeme jolo. Na sebe p-p-p-a, žiadne polo. Kulem krku ako bolo tak. Prvelové z repu išli pramo späť. Celý v balenci sa točil svet. Vedel som, že chcem čo? Vyrať tento v repia. Ona je ako jojo, žijeme raz v ži, žijeme jolo, na sebe p-p-p, a žiadne polo, kolem krku ako bolo taj. Dobrej. Hodně dobrý. The Mac Rap, díky moc. Hodně hustý, dobře používal ty melodie a hlavně to tam zapadalo, že šlo vidět, že to strašně hodněkrát trénoval a věděl přesně v jaké části chce co udělat, takže fakt dobrý. Skvělý, určitě jsou mnohem lepší, než bylo to první vystoupení, takže já jsem spokojený. Určitě bych mohl dát ještě trochu víc emocí, ale za mě jsem to byl já a to je podle mě to hlavní. Máš to za sebou? Jak se cítíš? Cítím se skvěle. Miluju hudbu, miluju vystupovat a jsem rád, že tu jsem. Počkej, nerepil po slovensky? Jo. Pojď porotě vysvětlit tvoji českou a slovenskou řeč. Hustě. Jsem Čech, úplně originálně jsem Čech, ale miluju slovenský jazyk a učím se ho už 8 let. Cca. Ty haus.
Takže Slovensko je prostě takový můj druhý domov. To je mocné, kámo. Extrémní pecka. Bomba. To jsem ještě nepočul. Taky uvidíme, jak je. Taky ne, většinou to bývá, že Slováci utečou do Česka nebo takhle, ale málo kdy, že by Čech chtěl na Slovensko nebo obdivoval tu slovenskou kulturu víc než tu českou. Je porota nadšená, začínám smekat. Jako s tím jazykem jsi mega originální, to slyším poprvé. Víš se, jako většinou si lidi vyberou, že zkusím něco anglicky ne, nebo takhle. Pojem, zkusím něco slovensky. Smek je nahulený jak blázen, to jde vidět, úplně změna oproti minulému dílu. Ale možná byl i tam, anebo není ani v jednom. Jako, i Rytmus říkal, že to je halus, víš co, to je Slovák, ale hele, vystoupení zatím z těch hromady lidí, co jsme tady viděli, tak jsi byl nejlepší. Hromady, že? A skoro, jako, skoro bych ti ukázal i to tričko, jakože swag like Ohio. Líbilo se mi to, dobrý to bylo. Mnohem lepší track, než co zdával. Já, že mu chceš ukázat, jo, nekár. To ne, to zatím ne. Riko, jak se to líbilo tobě? Bomba za mě. Ovládal si autotune a měl si ho tam zapli? Měl. Dobře si to ovládal, track bomba, beat bomba, dobře si to zajebal. Za mě super, tak to má vypadat. Děkuju. Samozřejmě, nás zajímá. Riko je dneska v nějakém vážném tónu, že je takovej neverlej trošičku. Co si myslí Rytmus? Že tiež jako nemám ti čo vytknúť, lebo prišiel si ako týpek, ktorý nevyzerá na pohľad ako týpek, čo počúva rap. Potom si ma zabil, teraz si ťa zapamätám kvôli tomu, že rapuješ po slovensky, ale pritom si Čech. Rapoval si super, úplne si to užíval, malo to emociu, malo to aj prejav, takže kámo, nepostupuješ. To uvidíme zajtra, ale kedy. Děkuju moc. Jo, bylo to dobré, super. Děkuju. Spokojený s výrokama poroty? Jsem naprosto spokojený, děkuju vám. I my děkujeme tobě, to je vše. Dostat takovej skvělej feedback od tří lidí, kteří jsou extrémně na naší scéně známí a uznávaní, musí být dobrý pocit. Ahoj. Jo. Myslím si, že super, vlastně nic moc mi nebylo vytknutýho, takže jedině vlastně plus a myslím, že jsem fakt spokojený. Možná za mě jsem něčím originální a zajímavý, možná to bude tím, že rapu v té slovenštině, jo. Takže podle mě to je možná. Celkově ten hlas má takovej jiný, že nevím, jak to popsat, má ho takovej měkčí, ale zároveň spituje. Možná i tím. Zdravím všechny, co koukají na The Mac v Rap 2024. A nyní přichází ze Smekova týmu Diana. Prechádza mestom v móde meskov, zase žerem, cítim sa jak nové esko. Prechádza mestom v móde meskov, zase žerem, cítim sa jak nové esko. Zapijem antiku vínom a príde mi to okej, okay. Aj keď som s vami, prídem si sama, som zvykl to na svete. Vnímame viac cítilové jak lové. Čakáme na moment, zvýšime skore. Keď padáme na dno, povieme, bolo nám dobre. Oni mi hovoria pod na party. Život je kolo toho, čo možno sa do toho vrátim. Jak se ten Rytmus tváří? A jenom řeknu, že jí nejde moc rozumieť, inak by to znelo dobře docela. Asi som dospela aj tomu, na chvíľu lásky za seba, s ním jak robí mány zepu. Naše deti budú šťastné, keď budú s tebou, viem to. Možno zobudím sa tieren, nemyslím v štúdiu. Alebo zobudím a už len to pódium, aj pod pódium sa cítim dobre. Je mi to jedno, sladšie mi play. Niekedy strácam tempo, prechádzam mestom, môjde meskov. Zase žerem, cítim sa jak nové esko. Prechádzam mestom, môjde meskov. Zase žerem, cítim sa jak nové esko. Píšem riadky, nemám pocit, že som v rovine. Občas na dne, potom na hladine. Pohára oči nevy, nevypínam emócie. Vo vzťahoch paranoje, neskúsiš, nezažiješ. Zapijem džin-džinom, práve tým ho zvládom. Podľa mňa je to nesadlo, kámo. Podľa mňa je to nesadlo. Slabý track. Úplne. Jenom Remsen je dobrý. Prechádzam mestom, môjde meskov. Zase žarím, cítim sa jak nové esko. Prechádzam mestom, môjde meskov. Zase žarím, cítim sa jak nové esko.
Ono musí strašně znervozňovat, jak oni, ona vždycky ti lidi rapujou a oni u toho si něco říkají a to musí být nepříjemné, ale já to chápu. Ono je těžké si počkat, až to celé dorepuje, když v tu chvíli chcete říct něco, co se v tu chvíli prostě stalo. Som zo sebou spokojná oproti tej zvukovke. Som spokojná s tým, čo som predvedla na stage. Asi by som si vybrala inú skladbu. Vybrala by som si niečo možno menej spevavé, lebo som to aj trošku, že s dýchom som bola už taká, že mierne som pri tých refrenoch mala už dosť. Ale vybrala by som si asi inú skladbu, že asi viac by som naložila. Tak na zvukovce ste ladili autotune, byla si spokojená tady pri live vystoupení? No určite to bolo lepšie, jak na tej zvukovke. Lebo tam som mala trošku zo seba taký stres, že ten autotune ma možno trošku dojebal, ale teraz si myslím, že mi to celkom vyšlo. Uvidíme, co na to porota. Rytmus, můžeš začít. Čau, zdravím tě. Ahoj. Můj pocit z tohoto byl taký, že jsem očekával, že zajebeš něco extrémně babské a sexy, tak jak to bylo, když jsme byli spolu prvýkrát. Takže jsem byl jakoby natěšený. Teraz jsem byl trošku zklamaný, ale to nevím, či to závaží, lebo podle mě ty, keď budeš makať, tak máš pred sebou budúcnosť samozrejme. Díky. Ale táto skladba prišla keby zrazu úplne, že asi zlý výber skladby, že som bol z toho taký dojebaný, úplne zbytočne. Díky, ja som práve, že chcela práve, že niečo dať viac melodické, viac spevavé, vieš, že aby som ukázala aj, že viem v tom autotune, aj s tým autotunom pracovať, tak dúfam, že ma to nejako nedalo dole, no. Nie, to je iba hovorím, že môj pocit, ja som ti povedal, že ty keď budeš makať, tak máš pred sebou budúcnosť. To som nechcel povedať, že to je, čo si dala aj napiť. Iba ti dávam môj pocit momentálne, vieš. Mm-hmm. Díky. Ja si myslím, že kdyby tam bylo 30 lidí a všichni by řekli svůj názor, tak polovině by se to líbilo a druhé polovině ne. Takže to je fakt těžké, no, v tomhle. Smeku, co říkáš na svojí svěřenkyni? Po castingách byla asi u nás všech Diana jedna z favoritek a myslím, že to nemůže změnit ani... To zní, jak kdyby tam byl takovej ten bílej gauč Čech casting, jak to řeklo. To, že třeba tenhle track nevyzněl až tak jakoby wow, jako ten na tom castingu. Já si myslím, že seš profesionální, máš dobrou nějakou tu stage presence a dobrý timing. Dobře ti to tam předlejzalo z těch slok do těch refrénů. Jo, tam to byl akorát trošku větší banger, ale říkám, to je tou skladbou. Děkujem. Já to vnímám podobně. No, ten výběr skladby byl takový slabší. To je všechno pro ty. Jsi volná. Děkujem. Možno, že oni čakali odo mňa, že budem stále iba v tom striktnom repe, ale chcela som im proste ukázať aj spev. Tak ako, když tie kvôli nejakého dôvodu vezmou a kvôli toho postoupíš, tak dáva smysl, že sa im potom nelíbí, když zmieníš to, co kvôli čeho ťa vybrali. No, autotune a tak. A vo finále akože mali pravdu, že ten výber skladby možno mohol byť lepší. Myslím si, že ma posunú ďalej a keby aj nie, tak jedine... Podľa mňa preto, že by si povedali, že nemám potrebu byť v tejto show. Pozdravujem všetkých fanúšikov Bratislava, reprezent Bratislava, Praha. Tak ta si věří hodně, že to, jak kdyby řekla v tom stylu, že je pro ní ta show zbytečná, že ona už je dobrá. Ďakujem vám a čakajte nové pečko. Za Team Rytmus přichází JB. OK, OK. A... Jo. A tento je dobrý, kámo. Ještě jedno. Samaře. Rewind. Pevší želek, mám zjistit, ne? No stop běhám na streetu, na hlavě mám kapuci, chci obhájit svůj titul, no stop touží pomoci. No stop běhám na streetu, na hlavě mám kapuci, chci obhájit svůj titul, no stop touží pomoci. Oni vědí to, kdo je to? Ostrava, tam u nás. Pro. Oni ví, vědí to, to je to, nezmění to, Ostrava, tam u nás, všichni to, Ostrava bro, všichni to, že ví, že když jedu, já to jedu městem, kuju ty zbyty, čo more, kde jste, já jedu těžké pumpy, já to vřívím respekt, kaj ta smažka ví, že jsem, smažky jsou smažky, a ty jsou chudy, a sekaj se venku jen, nikdy jsem nespadl na vaši úroveň, ani v době, když jsem byl fakt bro, pocit jako by to bylo tsunami, a za minutu by to nikdy jsem nestratil můj můj, když nebude aplaus, máš klum, pouš. Moc se mi nedaří na cizu, potom chci vystoupat nahoru, čo až
Ujde v tom, ujde v tom, ujde v tom. Že to nemá mi poradit. Přijde mi to trochu trapné. Mám toho tolik, co by jsem chtěl říct. Mluví pravdu, je můj základ. Chtěl bych live, jakože wow. Chtěl bych to dokázat pro svoji vibe. Musím žít, nestracím čas. Lovec jsou cítí na drogy, jsou plas. Mám pár pravdy a ty mám rád. Bylo dík hodin, no teď je pán. Víš, kolikrát jsem se podělal. Byla to škola, teď vím, kdo je hard. Oni ví, vědí to, kdo je to, nezmění to. Policí, tam u nás, každý bro, zpráva bro. Oni ví, vědí to, kdo je to, nezmění to. Policí, tam u nás, každý bro, zpráva bro. No stop běhám na streetu, na hlavě mám kapuci. Ti obhájit svůj titul, no stop toužím pomoci. No stop toužím po streetu, yeah. Musím uznat, že první člověk, který tam měl toho hypemana, aby mu pomáhal a měli to fakt dobře připravené. Většinou mi přišlo, že ti hypemani to spíš kazí, ale tady to sedělo. A hlavně hodně striktně Zandal a já to mám rád, tady tuhle podobnou flow. Sice se to trošku opakovalo, ale jinak super. Až na to, že mu to vypadávalo kolikrát, že se netrefil dobře do toho beatu, ani na začátku mu to nevyšlo, to jsem málem odpadl, ale jako stává se. Yeah. Jako věděl jsem, že ta zvukovka byla na p***u. A myslel jsem si, no, teda věděl jsem v tom, že to liveko, jak jsme dávali tam před porotou, že to prostě vyjde. Hned začátek netrfení do beatu, dobře to se odpustilo, ale stejně to bylo na p***u, nevím. Ne. Tak na zvukovce jsem si doslechl. Zas tak špatné to nebylo. Takže to jste tolik nesladili s hypemanem, jak se cítíš teďka, je to lepší? Tak o něco jo, ale tam jsem dal freestyle, jak jsem ho zastavil. Tak jsem dal freestyle nějaký z hlavy, tak jsem to nějak musel udělat a... Ale nevím, počkej. Jako je to lepší, než zase na té zvukovce, podle mě, ale... Vůbec ale, nevíme, ale že počkej, zdával nevím, freestyle. Nevím, o čem hovoríš, kámo. Jak jsem ukázal tu ruku tak, tak jsem to freestyle z hlavy, no. Ale já... nebylo poznat. Úplně, já teraz si ma zbytočně zatiahol do nějakého problému, který máš ty. Sorry. Za mě to bylo popiči. Nikdy se neomlouvej a neříkej, co si dojebal. Nikdy. To za mě to bylo... To je trušit, jo. Ja už viem, že proste, jak si to robil na skúške, samozrejme, že na začiatku si trvalo tak 30 sekúnd, kým sa do toho dostal a začal si nakladať. V tvojom prípade by som nerozhodoval na základe toho, že či postupíš ho, nepostupíš, pretože pre mňa, kámo, ako vieš, dobre nakladať. Úplne, že keď si predstavím tých ostatných, tak zrazu prišiel, že o, ja neviem, keď som dal o 50% vyššie valium do p***y a potom si tu zrazu začal trepať niečo, že čo ti nevyšlo. Mne to akože... Vůbec jsem to ani nikdy neviděl. No tak jako nebylo to 100% úplně, tam aj vypadlo něco. Už nebo... nás nepřesvědčuj, že jsi to postupil. Kámo. Tak dobré, tak nechceš postupit teda? Jasně, že chci. No tak proč on hovorí, že čo... Ale tak může říct aspoň, když už ho hodnotíte, tak může říct svůj názor, co se mu nepovedlo. To zase jako mi nepřijde nic hroznýho. A tak je to, víš. Co ty na to smeku? Mně se hrozně líbila ta energie, já mám taky ve zvyku prostě zvyšovat hlas. Běhat na místě, to je super. A taky jsem zažil začátek své kariéry s hypemanem, který byl víc nervózní než já. Tak na to pozor prostě, no. Právě, že on se ti začal smát, keď si to netrafil. Víš, ten začátek. Ale to byly podle mě, to byly nervózní, to byl nervózní smích, protože on věděl, že oba jsou z toho v nervu. To bylo vidět, že oba jste naběhli dost nervózně a pak se to postupně vytrácelo, ty nervy. I on najednou byl on point, to je jenom o utažení pár šroubů. A je to v pořádku naprosto. Vůbec nebuď tak moc sebekritický. Je velká hranice mezi pokorou, tenká hranice mezi pokorou a přehnanou sebekritikou. Na tu sebekritiku. Děláme rap, musíme mít v pí... Prostě bylo to dobrý, rozjebal jsi to. To je zas fakt, ale je třeba vědět aspoň v hlavě, co děláš špatně, jinak by se člověk neposouval jako takhle. Ty k tomu neřek. Riko? Bomba. Ten začátek byl takový, že si přišel přehypovaný úplně, víš, a pak tě to snědlo, ale v půlce si to zachránil normálně dobré. Bomba, energie z tebe šla, to dotykalo se mi to, víš, normálně, že... A navíc Ostrava, bro. No, ještě to k tomu. Dotklo takže... za to jeho vajec. Takže jsem rád, že si to... Rytmus má nějaký sexuální problém, to je každá třetí věta od něho je něco podobného. Zdraví more a že si jim ukázal, jak to tam máme. Jo. Bomba. Jo, no, musel jsem aspoň trochu. Ale já cením toho čáva tvojho, že se ti vysmál, hledáča.
znám, to úplně. Už ho neber, more, už ho neber. Ne, lebo já jsem ho na zkuške dojebával, že oni to dojebává. A teraz nabehol, netrafil se do bytu, on že... Ale on se ti vysmál, on se ti vysmál a pak po prvních 8 bars neřekl ani jeden dobře, takže karma zafungovala. Ale vyznělo to blbě pro tebe, no. On je jenom hype man, že jo, takže... Běžte si to vyříkat do backu. Udělej sem pořádek, už je tady. On si to s náma přišel vyřídit. On ti jde možná něco říct? Prečo si ho vysmál, bráko? Pojď nám říct. Prečo si ho vysmál? Koho? Však on jeho DJ, a prečo si vysmál DJ? Nevysmál. To já si nepamatuju už. Úplný romák. Úplný romák. Zabil to. Dobré hoši. Nic, kluci, už vás nebudem trápit. Postupujete. Vidíte, že koho? To je prvé, čo ma zabil, že koho? Chápeš? Koho? A pak já si to nepamatuju. Ne, počkaj, on vedel velmi čerový. Že koho? Jakože hneď ma dojebal. Jo, a potom, že si to nepamětám. Chápeš? Česně. Já bych během 10 sekund to zešroboval. Jedné otázce, dva tají hodil. Úplně, koho, kedy? A už to nepamětám. Jaký killer. Byl jsem z toho celkem? Nevím, neslyším, nevidím něco takového. Tam jsem někdy dal freestyle, vůbec nevěděl, co mluvím. A stejně mi dali dobrý feedback, takže s toho cením. A i kdyby jsem nepostoupil, tak jsem rád za to, co mi řekli a všechny ty rady, co jsem okolo té soutěže zažil, nebo teda slyšel, tak si vemu k srdci a s tím budu nějak pracovat. Teď jsme v top 20, co jsme dávali, a doufám, že mi dají šanci ukázat v druhém kole, jaký jsem schopný. Zdravím všechny fanoušky The Mac Rap, všechny fanoušky rapu, hudby. Sledujte to, je to dobrá věc a nebuďte zlí, nedávejte hejty zbytečně do p***e. Pravda. A nyní přichází z rytmusovatýmu Spaceboy. Tento je dobrý, bolo. To taky přímo teďkom jenom doplním pro všechny, co vždycky píšou pod ty videa úplně dementní komentáře o mojem projevu, o tom, jak se jim to nelíbí a tady ty podobné věci. Když se vám to video nelíbí, vpravo je křížek a vůbec ty videa sledovat nemusíte. Ono je to i lepší, protože potom pod těma videama nejsou lidi jako vy, ale jsou tam lidi, kteří se na to prostě fakt chcou dívat. Nepochopí to. Zabil. A kde je Mona? Že počkaj, to tě teraz napína. Pozeraj se na mě, jsem tu na to, aby vítězil jsem. Ludí tam špinavý von, po schodok pyramidou. Můj život tak bičí, nedá se zničit. Těba mám bičí, těba mám. 150 perem a prešla dělnici z mest. Mám najlepší jaký, snívám o tom, že jsem měst. Zavřem si oči, tracky jsou na prvých měst. Vidím, že mám, to čo nemám. 150 perem a prešla. Mám najlepší jaký. Snímám o tom, že som best. Zavrem si oči, tracky sú na prvých miestach. Vidím, že mám, to čo nemám. A teraz je čas nasypať tu riadne bary. Ja si preletím všetkým ako paraglidy. Nič ma nezastaví, ne, vidím kalendári. A ten malý chlapec vo mne všetko pamätá. Ako zobrali ma preč, bol som všetkým na smiech. Tvoji rodičia sú kde a ja sám to ne. Všetko som to prežil, takže není žiadny safe game. Hovorím si self-made, lebo skladám bet. Som tu na to, aby víťazil som. Času sme míňali roz, mladý muž vybral si moc. Môj život tak piči, teda sa zničí. Teba mám piči, teba 150 perem a prekladal nici z mest. Mám najlepší outfit, snívam o tom, že som mest. Zavrem si oči, tracky sú na prvých miest. Vidím, že mám to, čo nemám. Upřímně, pohyby a prezentaci má v pohodě, jako nic proti, každý má svůj styl. Ale tohle mě upřímně moc neuchvatilo. Začalo mě to v polovině už štvat, ten autotune a to, jak se furt netrefoval do toho beatu, takže tohle nebylo pro mě. Ale jako já moc nemám rád tady tyhle ukřičené, uspívané části, takže možná proto, že ta písnička byla celá taká táhla. Jsem se sem těšil, mám tady taky menší výlet, teda do Prahy z Bratislavy.
už som to chcel, ten track má pre mňa nejakú hodnotu, že chcel som to dať pred tými porodcami, že čo na to povedia. Možno by som trošku viacej artikuloval a trošku ináč robil s dýchaním, ale to je také, vieš, že neberem to moc ako chybu, lebo bol to, stáva sa to, vieš. Tak prvotní pocity? Prvotní pocity, som veľmi rád, že to mám za sebou, lebo... To, že sa to stáva, neznamená, že to není chyba. Bola to dlhá chvíľka napätia. Už som, veľmi som sa sem tešil, vieš. Chcel som to už pred chalanmi dať, tak som rád, že už je to za mnou. Riko, co říkáš na tohle vystoupení? Trochu jsem ti nerozuměl v první polovině, nebo v té druhé, to jedno. To bylo asi tím, že si jednu chvíli měl mic moc blízko, pak si ho měl moc daleko. To jsem si tak jakože všiml jako chybu. Jinak celkově ten track byl dobrý, melodický, všechno, akurát mi přišlo, že... Jsem čekal, že zrovna Rytmusovi a Rikovi se to moc páčit nebude právě. Si to až moc, víš, že ty výšky byly až moc, že už no. Přesně. Trochu to vadilo, jakože, ale to třeba může být jenom můj pohled na to, jinak ne. V pohodě, bylo to dobrý. Ďakujem. Já mám těž, Bráško, pocit, že na té zkoušce jsem ti viacej rozumel, ale jinak ti nemám vůbec čo vytknout, lebo aj si jakože že ladil, aj si mal ten prejav, aj si prežíval každé slovíčko, takže hovorím, že jediné, čo by som vytkol, že jsem ti nerozumel asi tak 50% tej skladby. Díky za dôveru. Díky moc. Takže nepostupuješ. Díky. Aj tak díky. Já jsem si říkal, jestli to, že nerozumím je tím, jak blbě umím slovensky, nebo ne. A jako nerozuměl jsem většině toho textu, takže jsem se soustředil spíš na to, jak mě to baví poslechově a bavilo mě to hodně. Bylo to profesionální, timing dobrý, tóny seděly super, prostě jako není tomu moc co vytknout. Kromě teda té výslovnosti, ale... Fakt jsem mu rozuměl, na zkuškách jsem... Jde vidět, že oni o hudbě ví fakt hodně. Já můžu říct maximálně, jestli se mi to poslechově líbí, nelíbí, jestli tam slyším, že mu něco nevyšlo, ale oni to umí fakt rozebrat, protože u té hudby tráví non-stop, že kolikrát celý den jenom poslouchají beaty a přemýšlí, jak to udělat, ať to zní dobře, takže to jsou prostě profíci. Já věřím. Na zkuške jsem ti hovoril, že nemám či čo vytknul, ne? Může být, ano, ano, aj si ma pochvalil, ale může být, že aj som ináč artikuloval. Možná jo, ale... Že si sa prehajpoval. Možno, nevím. Ale nevím, nemyslím si, že by to bylo úplně na škodu. Bylo to dobrý. Jo, no. Už spadl kámen za srdce. Tomu ver. Tak držíme palce. Díky. Trošku som sklamaný, zamrzolo ma to, lebo musím byť 100%, že boli tam také úplne malinké z ich strany teda vytyčky, ale nevadí. Na svojich chybách sa učíme, takže si z toho niečo zoberem a budem lepší. Mám vnútornú intuíciu, že postupím do ďalšieho kola, ale uvidíme. Netreba to podceňovať. Takže hlási sa Spaceboy a pozdravujem všetkých budúcich fanúšikov Spaceboya. Čaká nás veľa novej hudby. Čeká nás další Hartriko Rider a to je Patrol HF. Jdeme na to. Já, já. Jo, jo. A je hodně dobrý. Očí jebe. A je tež dobrý. Dežo? Ne, říkám, že je tež dobrý. Rosie? More, stačí mi vidět, jak a hnedka poznám, že si raklo. Jebu na fame a slávu, dejte mi lové zlato. Přijdem, jako by nic, všechno si vezmem. V jedný ruce majka, v druhý mám čeká s ledem. More, stačí mi vidět, jak a hnedka poznám, že si raklo. Jebu na fame a slávu, dejte mi lové zlato. Dobré to je, kámo. Autentická stoka. Majka, v druhý mám čeká s ledem. Oblečenej celý old black, vymýšlím flow zrychlenej ten. Nohy do X. Vypni do techno, pustám rapin, triky, čoviny, flaps. Už s tebou nechci, baby, pepře, jedu přes ty s***y hned. Rozhodnej p***čak, vytoska léta. Mám v honu přes celý rok a se snažím mi formu do léta. Dostaneš uppercut, Vitali Kličko, pak už se mnou nebudeš moc setkat. Na rukou máme ty gesta, na rukou máme Westside. Yeah. Hive gang, hole, šopice, tady jsem doma, už nechci kopat za nižší ligu. Nepůjdu stávat 6 hodin ráno, jak čus. Chci dělat lovek cash, jak Jesus. Bum, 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 more. Stačí mi vidět, jak a hnedka poznám, že si raklo. Jebu na fame a slávu, dejte mi love zlato. Přijdem, jako by nic, všechno si vezmem. V jedný ruce majka, v druhý mám Jacka s ledem, já. More, stačí mi vidět, jak a hnedka
dneska poznám, že si rachlo. Jebu na fame a slávu, dejte mi love zlato. Přijdem jako by nic, všechno si vezmem. V jedný ruce Mike a v druhý mám Jack a Slam. Oblečenej celý old black, vymýšlím flow zrychlenej dep. Vypni to techno, pustám rap. Vypni to techno, pustám rap. Shut out, i kdo tu z HS? Bro! Pa! Díky. Musím uznat, že tady tenhle z těch, co jsme viděli dneska, tak mu šlo nejlíp rozumět a nejlíp si ten text pamatoval, že se moc nezasekával. Ale abych něco vytkl, tak se to potom zase moc opakovalo. Zrovna když se mají předvést a soutěží o to, kdo postoupí, tak by tam měli dát prostě originálnější, ať to není furt dokola. Je mi jasné, že jako v písničce jsou refrény, ale stačilo by to jednou, dvakrát, a kdyby ten refrén byl kratší. Mně přijde, že oni většinou udělají refrén z toho, co by mohla být celá sloka. A pak je to protáhnuté zbytečně. Chybička tam byla u toho refrénu, u toho druhého jsem špatně slyšel beat, ale jako chytil jsem se pak zase, víš co, zase jsem chytil, takže jsem to odjel celý. Patrol to má za sebou, jak se cítíš? Cítím se dobře, jakože bomba. Tak vidíme, co na to porota. Začneme u Rika. Tam se tě, Braško, podle tebe, bylo tam něco, kde jsi něco dojebal? Byla tam chyba u toho druhého refrénu, jak jsem nabíjal. Nabíjal jsem špatně, ale... Stává se to, ale jako nemělo by se to stávat, když už jakože bylo nějaký výběr něčeho, víš co, a tak to je jedno. A prostě jde ti rozumět všechno, umíš dobře rapovat, rapuješ, dáváš nám to normálně sežrat, umíš to prodat, víš, že jde z tebe cítit, jakože to je normálně real. Díky moc. Ale dojebalo mi to tam. To je jedna prostě taká p***ovina, víš co. Chápu. Ale jinak bomba. Díky. Rytmus, máš slovo. Mne to nevadilo, kámo, lebo ja si myslím, že tento týpek, že ty vieš repovať. Díky moc. Moc si to vážim. Ale nepostupuješ. Počkaj. Ne. Kámo, ja som ti to zežeral, lebo si mi to nakladal, si mi to do huby, úplne sebavedomo. Hlavne, že v polovine sa mu začal smáť. Asi to bylo až moc drsné, tak to chtěl odlehčiť. Zamračený ksicht, proste oblečený... Proste cítil som tú surovosť, uveril som ti to všetko. Díky. A dúfam, že ťa uvidím v ďalšom kole. Díky moc. Smeku, tvoj názor. Jako první se nám to vyloženě nadiktoval do ksichtu prostě. To, co říkal Riko, to je pravda. Jakože ten kontakt mezi tebou a tím posluchačem je naprosto neoddiskutovatelný. Díky. Bylo to super, bylo to tvrdý, prostě mi se to líbilo. Chvíľom asi měl pocit, že mě disíš. Jako jo, jsem rachlo, omlouvám se, víš co, techno mám taky rád, jako, ale ne, bylo to dobrý, jako ten druhý refren si postoval, ale jsi na začátku, vole, a podle mě postoupíš. To díky určitě. Díky, ocením. Jak jsi spokojený s hodnocením poroty? Bomba nejvíc. Ale počuj, keby si zaspíval, že Vincero, tak by si postupil, zajebko. Ne, nedělej to. Zajebal bych, zajebal. Tak daj. Ne. No, mrtvo. To jsem tě dostal do nekomfortu. Na to. Tak jo. Dávat si na to pozor, bracho, příště. Chápu. Ale bomba. Dík. Děkujeme. Ahoj. Cenili to, řekli, Riko řekl, že jakoby, že mu to vadilo jakože u toho, ale Rytmus zase řekl, že to sežral, že to cení, Smek to samý skoro, takže dobrý, víš co. Rytmus řekl, že si myslí, že postoupím, takže skrz to asi jo. Zdravím vás všechny, poslouchejte Michábry, Harveyho Ignotuse, vydal jsem nový EP Pavilon, běžte na Spotify, na všechny tyhle píčoviny a začněte to poslouchat. Za tým Rytmus přichází Krajem. Shout out to Pro by JC. And this jo, to je tady táhle. Is the cry. Ta je hodně dobrá, se mi zdá. Škotíme. Žijem dva life. Pardon. Žijem dva lifey. Balans, pustí tam můj track. Na hlas, nepozývaj ma. Na lines, je tis na zima. Pohár na stole. Balans a pole, baby. Na Slapováš niekde na Mars. Nie sa tu nespí. Sme hore šestí, moja crew moji bestie cesty. Rozprávame sa, my bitch si chce len sexing. A snemá test, bitch si
she's wanna be me, wanna be. Všetky ste rovnaké bíče, tvá sa, že tvoja nič. Muža hľada na Tinderi, žiada ale veľký balí peňazí. To si ničí výraz na hlavne, že máš perí. Perí tak opisné píperí, na každý deň poňou iný. Ale všetky som iná. Brdio. Čo? Brdio. No uver. Je to iné, vieš? Svietiš na zime, pohár na stole, balans sa polaj, baby, na dans, lapou až niekde, na Mars, dnes sa tu nespí. Keď je v zime kosa, vyžiti to plos nosa, keď nosíš meky kosa, radši chod vonku bosa. Simba je môj bez, symbioza ja a rap, môj boj je bez a ja som za. Bitches wanna be me, bitches wanna be me. Jak se Riko díval. Nedivím se, já jsem taky týpek, takže to chápu, ale jak jsem viděl ten jeho pohled, že není nahoře, ale dole. Ojeby, žádné fejsa a bupy, pipi tváří se jak debič a jde mi na nervy. Není nikto jak si ty, iba dalších 3000, otvorím IG samé filery, kipo toxiky. Wanna be me, bitches wanna be me. Bitches wanna be me, wanna be me, bitches wanna be me. Ice, ice, nice, nice. Vykuroval bych si ju. Ice, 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 ice. Balance, balance, červené vlasy, korona krásy. Sex appeal trestný, musím do basy, asi. Asi, asi, asi. Super, užila jsem si to. Normálně na Rikovi jsem viděl, že ju buď chce zabít, anebo sněst, ale řekl bych, že spíš sněst, bo ju skenoval jak blázen. To udělala chytře, bo jsou tam tři týpci, kteří milujou baby. Sice jako Rytmus je ženatej a Smeg má myslím tež přítelkyni, ale prostě kluk se podívá tak či tak. Takže tohle jí 100% přidá bodíky, ještě měla také sebevědomé vystupování a normálně i ten její rap, takovej ten šeptavej a celkově jak měla takovou tu sexy image, tak jako sedlo mi to, jako mělo to taký příjemný vibe. Myslím si, že oveľa lepšie ako tá skúška, tam som bola nervózna. Lebo tá skúška je pre mňa taká, že teraz som proste tu teraz a musím niečo robiť. A toto bolo skôr také, že som vyskočila na ten stage a užila som si to tak ako... Ty kokos, ja si nejsem istý, jestli sa mi extrémne v obličeji líbí, anebo jestli sa mi extrémne nelíbí. To mňa chcela a myslím si, že to bolo aj vidieť, že aj tá porota to videla, takže som úplne za to rada. Tak oproti zvukovce vnímáš nejaký rozdíl? Podľa mňa No to musí povedať oni. Tak se jdem na to podívat, můžeme začít u Smeka. Cením, že přišla slovenská Ice Spice. A... To jo. To se bála. Máš dobrý pohyby, líbí se mi, že zkoušíš rychlou flow do rovného beatu. To já dělám hodně taky. Taky to zkouším občas. Někdy se to povede. Někdy ne. Většinou. A jinak na nervozitě bych zapracoval. Není důvod být nervózní. Mm-hmm. Když polezeš na pódium, musíš to mít prostě v pí. Mám. Ale dnes to je... Akože už to je lepší. Dala jsem si pivko. Už jsem tak nebyla nervózna. Ako na začátku. Ale hej, vím. Za mě taky. Mně přijde, že jsou z ní úplně to takový mimo... V pohodě, akurát jsem ti tolik nerozuměl, takže za mě by ses měla více soustředit na to, ať ti nerozumět, než na ty pohyby, ale chápu, že to je nějaká tvoje image a prostě máš to tam. My bychom ti potřebovali rozumět, takže rapuj česky příště, prosím tě. No. Teda jsem rapovala u Traegoru, že recept na vajíčkový chleba po česky. Tak to ještě, že si tady dala tuhle tu skladu, no, ne tam tu. To ještě, že to nerapuješ tady, jo. No, ježíš. Ten tvoj pohľad, se na mňa bojím. Koho? No tvoj. A ja som bol zlý na teba niekedy? Nie, ale taký drsný. Tak poď. Ona už má pivko v sobě. Jo, jde to hodne vidieť, že má chuť. povedz mi oproti skúške, jak sa ti teraz vystupovalo. Teraz som si to užila. No, a to som cítila ja. Hej, teraz. Takže ma to veľmi príjemne prekvapilo, lebo som mal pocit na skúške, že to nezvládneš. Teraz super, dokonca som ti aj lepšie rozumel. Mám pocit, že si... Práve, že tu, jak keby si ukázala, že svoju pravú ja. Áno. Keby postupíš, tak aj kvôli tomu, že si úplne niečo iné, ako tu je. Mm-hmm. Čo akože cením. Pretože si myslím, že táto scéna, ak má niekoho odprezentovať,
tak čo najviac, aby tu bolo rozmanitosti. Mm-hmm. A ty mi zapadáš presne do tej rozmanitosti. Super, ďakujem. Ja som rada iná. Ja nemám rada vlastne tuctové a to som rada, že na teba dávam taký ten vibe, že teda, že... No. Hej. A preto nepostupíš. Ne? Ja robíš srandu. Myslím si, že je čas na druhý pivko. Seš propuštěná. Už na moje Já se upřímně divím podle toho, jak potom mluvila, že tu show zandala tak dobře, ale jako možná jenom zněla na lataně až moc potom. Vytrezvala ze všech, ale nie, jdem teraz doma 5 hodin, takže... Si dej pivo ve vlaku. Dobrý nápad. Na tebe si štrngnem. Som milo prekvapená. Akože čakala som, že mi vypnú, teda, že mi moc akože nebolo rozumieť, čo mi teda povedal ten Riko, ale čakala som horší zjeb. A som rada, že aj rytmusovi sa to páčilo viac ako na tej zvukovke. Boli sme tu iba 3 dievčatá a každá sme robili úplne niečo iné. Takže je to fakt, teraz si nedokážem trúfnúť. Že podľa mňa sa skôr porovnávam s tými dievčatami než chalami. Čaute, ja som Cry. Dúfam, že sa vám moje vystúpenia páčili a dúfam, že sa vám páčim aj ja ako osobnosť a nezabudete, že som stále obyčajný čavo a som taká istá ako vy a dúfam, že sa vidíme v ďalšom kole. Před námi je další z týmu Riko a je to Brownio. Nevím, co jim je, že nedají energický track, úplně to sežerou. Nemajú skúsenosť. OK. Yeah. Vidíš ma péhať v húde, vidíš ma páliť gaz, rap hustle, ďalší prúser, ja milu... Riko už má nervy, ale ako taky, no, má pravdu, že to je hodne to stejné dokola od těch typků. ...jem tam live, vidíš ma péhať v húde, vidíš ma páliť gaz, rap hustle, ďalší prúser, ja milujem ten live. Najskôr sa preženám, pomodlím tebe, oče náš, už som tu nemusel byť, vďaka tebe ďalší track. Deti sa pretekajú, to je vádzavé, čiči, ver brate, nikto z nás to nikdy nechcel žiť. Som ako Tony, pri mne je moja Elvira, zajebem bomby, lebo nemusí prísť repríza. Usmel na moje hube, keď telové počítam, usmel na moje hube, klub nemôžeš preklínať. Ani neviem, aký si bol, lebo si nikde nebol tu. Nikde nestal za mnou, tátko, sám som musel prejsť cestu tmu. Tedy nehnevám sa, aj keď chýbal si, mám sílu dokázať ti, že budeš hrdý. A ja nikde nebudem jak ty, nikdy sa neostane môj syn, ha. Moje meno stane na ulici, moje meno stane v tvojom boku. Moje meno stane na ulici, čo? Tam je to falošné do p***y. Bude, vidíš ma paliť gas, rap hustle, ďalší prúser, ja milujem to. Teď cítim, že se sekne za chvíli. Že co? Že cítim, že se sekne za chvíli niekde. Áno. Ustal som sám, nepýtaj sa, jak sa mám. Nikto ma nečaká doma, takže domov ani nemám. Ja nezvyknem nikomu volať, ani hovoriť, ak ho mám rád. Ja neviem ti vyjadriť city, ale kľudne za teba zabijem aj. Chovali ma stokári, vagabundi a ulica. Videl som, ako dopadli, preto som musel zmeniť sa. Navždy to zostane vo mne. Hej, tej stoke dávame koniec, vidíme z ulice. Vidíš ma pehať v húde, vidíš ma paliť gas, rap hustle, ďalšie prúser, ja milujem ten life. Vidíš ma pehať v húde, vidíš ma paliť gas, rap hustle, ďalší prúser, ja milujem the Mac. Jako ne, že by to bylo nějak extrémně hrozné, ale neoslovilo mě to úplně, že bych to žral, ale jako ani, že by to bylo úplně k zahození, jenom to není takový můj žánr, jak kdyby, no. Popky, protože jsem dal to liveko lepšie jak zkoušku. Ne, neurobil by som nič jinak, kámo. Tak to malo být. Máš za sebou live vystoupení po zvukovce. Jaký jsou tvoje pocity? Bráčko, teraz se cítím oveľa lepšie, lebo ta zvukovka bola úplne na p***u. Ani sa mi to nelúbilo, jak som to dal, ale som sa dojebával a teraz som to dal podľa mňa dosť dobré. Uvidíme, jestli má stejné názory porota, začneme u rytmuse. Vieš, čo ti povím, bráčko, že vieš, aký mám s teba pocit? Že ty si podľa mňa na takej úrovni momentálne, to nehovorím, že to bude stále tak, ale momentálne podľa mňa si na takej úrovni, že ty si pop či rapper štúdiu a vo videoklipe, ale live ti ešte tak nejde seba isto, tak jak v štúdiu alebo v klipe. Môže byť, bráško. To si mi povedal aj minule, mora, snažil som sa.
Ten trénink bol asi na piu. Ne, tak asi musíš odvystupovať a nejak dojsť tomu, dojsť tomu na nejak, ja neviem, čak možno chalanom sa to akože ľúbi. Nelpím úplne na tý sebeistote, nebo abys takhle na začátku, klidne sa koukni občas do země, víš co, akoby, tady ešte tí lidi nejsou, tak třeba... Práve že, ale minulé ste nepíkovali, že som koukal do zeme. Tak som sa snažil teraz vám to repovať, víš? Ale tak, no, tak ešte možná to trochu práce chce, ale ja tyhle ty věci neřeším. Mně se líbil ten refrén, já mám rád, tady ten styl mám rád, já mám rád umělce, který se si říká M. Hančo a on je na hrozně vysokém levelu. Já bych ti poradil možná jednu věc, ten track má hezký zpívaný refrén a všechny ty momenty i ve slokách, kdy si to měl víc vyspívaný, tak vyzněli mnohem líp a i si podle mě k tomu jakoby měl sklony, i když si jakoby repoval, tak ty koncovky měly možná být, možná ne, nevím, ale být vyspívanější. Máli, bračko. Tak se toho neboj. Vůbec se toho neboj, jako jde ti to, tak otevři se víc v tom zpěvu klidně. Jemu se tam jinak, že někde rozhlaďoval autotune, kámo. To taky jsem si všiml, ale to jsem si všiml jenom v jednom momentu. A myslím, že to je o tom... Nejsem zvyknutý na tento. No jasně, ale hele, cítím nějakou souhru mezi tebou a tím beatem. Ty víš, co chceš a jak zaspívat, takže vůbec bych se nebál. Mezi tím rapem a tím zpěvem se přikláně k tomu zpěvu víc. Protože furt to je rap, dneska většina rapu je zpívaná a tobě to jde. Takže. Díky moc. Ten track mi přijde, že je poslouchatelný v autě, víš, než jakože tak ho dávat live. Ale dělej to dál, prostě dělej si to podle sebe. Vůbec jakože nechápu, proč takové typci tady jdou, víš, jako za mě. Že... Zvítělnit. Jako jo, to já chápu, ale... Podle mě to nepotřebujou. Proč jsi sem přišel? Bračko, mě sem prihlásili tiež moji kamoši z mojej skupiny. Víš, to je to. A povedal jsem si, ale že keď rapujem, takže to zkusím, víš? Přesně. A teďkom to víš, slyšel si rapovat, umíš si dobrej, teď to vypiluj, zavři se do studia a makej prostě. Bračko, já tam momentálně bývám. No, dokonce, víš? Takže tak. Ten track je dobrý, on je chytlavý a mě to hraje v hlavě teďkom normálně, ale nevím, jestli byl dobrý prostě na to. Naživo. Ukazovat ho tady před náma, víš? Tento track není taky, no. Máš dávat to, co prostě umíš stoprocentně, chápeš? A když umíš stoprocentně tvrdé rapy a tak a víš to o sobě, tak to dělej. Za mě, jako víš. OK. Můžeš si dělat, co chceš, samozřejmě. Tak jo, to je asi všechno od Poroty. OK, děkuji vám pěkně. Nazdar. Mějte se hezky. Čau, čau. Povedali mi tomu svoj názor, vieš, a ja to berem. Zdravím mojich chlapcov, ktorí ma prihlásili do tejto show a pozdravujem vás, ľúbim vás. Týpek je nejakej propocenej. Za Team Rytmus přichází Pali Harry. Toto je frajer. Milfice, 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 hej. On sa aj bije, ne? Kaďový kuru. Ja bych to nejradši přeskočil, ale hodne lidí to baví, tak to nebude gej. Táto pesnička je pre všetky zrelé ženy, prezývané milfice. Kto nemá milficu, neví, čo je život, neví, čo je sex. Takže milfice, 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 tak chodku hladě tu nej a nebude gej. To je žena, čo ti ukáže, čo je svet. Škoda, že mu nej rozumieť. Můžu si to zička dať aj malo fet, oh yes. Takže milfice, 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 ej! Tak chod poradit to nej a nebude gej! Gej, že nebude gej! Dobrá milfice! Tvě nadržané krásné dračice a je! Yeah. Dávaj si pozor na milfice, ej! Lebo ti pomotajú hlavu, ty gej! To asi ale nebude na postup, ne? Ne. Lebo je verím a s tím ostaním u nej každý deň, hej! Můžeš si upiznisovat a robit, co vlastně chceš. Bude tě reprezentovat, jak to si nalez chcel. Keď máš rád poradné nadržané, které vidějí paní fajči a mají rádi huba p***riť. Čertové kolo, to už dávno bolo. Tak pojď ku mně zlátko, ukážem ti to. Já jsem ten, čo má poradnické srdce. Ha, tak tě poradně šuká. Je, jsem obrezaný a mám to p***ky. Všetky ty piloty to děčí, lebo jim pojme frajer, kde mám je babky. Mám milfice, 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 ej! Tak chod poradně do něj a nebude gej! Milfice tě premeně světom a ukáže ti, čo je! Budeš se divit, možno zjistíš, čo není tvoje!
Tu je žena, čo ťa zoberie tam, kde si nebol. Ukáže ti niečo, čo si ešte nikdy predtým nevidel. Tomu ver, že ti dá skúsenosti aj sex. Taký si ešte nenažil. Tomu ver. Najkrajšia vec, keď je pri tebe. Môžeš sa spolahnúť a má vždycky všetko. Brr! Nemusíš ju pozývať ako malú štetku. Fúj. To je nekonečné. To je žena, čo ťa podrží aj poradí jej. Ukáže ti, jak sa robí biznis, jak sa robí všetko. Není drbnutá trápna, keď si s kamarátmi. Nevypisuje ti, nevolá ti, čo robíš. Otvoj, gámo. Pojebaný a pojebaný ako rudý Fabian. Chlamydia Fabian, požár, teraz je na Chorvátskej, pa se Trnavskej. Tam si teraz musíš spýtovať svedomie, lebo tak to je. Shit, náklad. Jsem šťastný, že to skončilo, k tomuhle nemám co říct, nerozuměl jsem mu 90% času, jenom milfice a prostě hrůza, jenom kvůli toho, aby to mělo čísla, ho nechali postoupit, ale jako musí tam být aj nějaká chlamka. Killer, náklad. Ne, dal jsem tak, jsem trošku viac robiť také, vieš, tie tanečky okolo toho. Ale nemám ešte také skúsenosti, aby som dokázal tak robiť s ľuďmi, ale bude mať časom, však to je môj druhý. Týpek si fakt akože myslí, že proste zandáva dobře, to je na tom to nejhorší, že proste ho ešte víc utvrdili v tom, že je dobrý. Takýto koncept. A prvýkrát som dával naživo Milfice, tak akože, poviem ti, není to sranda dať, ale užil som si to proste. To, čo som natrénoval, super, akože páčilo sa mi. Tak to by rytmus na zvukovce por... Týpek je najetý jak ďábel normálně. Radil, ať si seženeš dvě milvky vedle sebe, nestihlo se to, co škoda, se stalo. Škoda, kámo. Nestihlo se to, ale nebudu to zavolat nějaké z privatu. Nemá peníze totiž bez tak ani na ně. To je škoda jiné. Tak můžeme začít asi u rytmu se rovnou. Tak Pali Hari, já jsem fanušik Pali Hariho. Takže ťažko ti budem jakože něco kritizovat, lebo... Ja viem presne, čavo, jaký je a toto je on na podiu. Ešte je to aj dobrý boxer. Ale škoda, škoda, že hovorím, že ja som ti tam radil takú, keby si tam zakomponoval tú scéniku, že aby som si láhol na tvojom mieste úplne, že na tie dosky a začal, akože ono, že robiť takto, alebo vieš, na koleno. Hovoril som ti, že chytaj sa za, kar, to by si úplne zabil. Brother, to, ale zase chápem, že ty nejsi úplne ten typ, ale keby si to dal, tak to by nové si nás odejbal všetky. Prvýkrát som dal milice naživo, že ja díky, akože to je super vec, musím to tam zakomponovať, tak vôbec, musím to dať. Dobre, dobre. A ešte by som si jebol podvazky. Ale trojité. A stejne nepochopí, že si z neho dělaj celou dobu srandu prostě. A nebo to tuší a nechce si to přiznat, já nevím. Trojité, ano. No bylo to zemitý takový prostě. Jako já... Čo je to zemitý? No, takový prostě hodně zapuštět, takový prostě... Jak on, co do prdele? Nevím, jak to specifikovat, jestli to je totální trash, nebo... Spíš si myslím, že... On je specifický, no? Je to specifický, ano. A je to... Že buď sa to nieko... On je výjimečnej. Takovým lidem musíte říkat, že jsou speciální, ať se necítí špatně. Komu lubí, alebo nelubí? Je to prostě hodně takový, vole, napumpovaná věc. Prostě nějaká taková bomba, která nevím, jestli může každou chvíli explodovat. Cením, že rytmus spíš než zvukovku nějakou choreografickou... zkoušku a jo, lebo on by to tím celé, jak by, on není technicky dobrý. Jo? Souhlasím. Mohl si s tím jako ten postup trošku víc možná se mu přiblížit, když bys to trošku obzvláštnil, protože je to hodně zvláštní, je to vlastně neobvyklý, je to, nevím, jestli to mám brát vážně nebo ne, a určitě se najdou lidi, kteří to bude bavit, ale nemyslím si, že to je na vítězství tady v té soutěži. To ale neber, prosím, jako nějaký hejt. Já tam měl momenty, které mě bavily. Já mám rád, když je někdo, jak já říkám, zemitej, když máš pocit, že prostě, já nevím, že tam z té podlahy vedle něj skála nějaká vyraší najednou prostě, nebo já nevím. On je... On prostě mu chtěl říct něco špatného, ať mu řekne, že to prostě není dobrý, a zároveň to chtěl říct hezky a zamotal se do toho. On je podle mě typ rapera, že bráško, ty jsi tam mal nové rytmické problémy. Ty jsi tam jakože někde predbehol.
Ale pri tebe mi to napríklad nevadí. Ani mne. Lebo ty si... On ten beat vnímá podľa mňa inak. On má úplne iný typ. No to si píš. Iné cítení má. No ale aj ona, ty si taký, že pre zábavu by som povedal. Že keď sa... Jak i ti moderátori sa snaží nesmáť. Chcem zabaviť, tak si ťa pustím. Vieš, čo myslím? Ty si není ona, že aby si ma rozjebal, že extrémne flowom a muzikálnosťou. Vieš, čo myslím? Ty ma zabaví, že... Jak tam hovoríš, že milfice, hej, a ďalej ide čo? Choď poradne do nej a nebude gej. Choď porad do nej a nebude... Poradne do nej. Idi poradne do ní a nebude gej. Chápeš? to je v dnešní době za tohle velký plusový body. To si málo kdo dovolí. Brachušku, sorry, ale já to dávám tak, aby to pochopili prostě. Ty, kteří to nepochopili, tak prostě jedním slovem, aby to pochopil. Jako katarzia je sice naštvaná, ale jinak dobrá message. Riko, máš k tomu ještě něco říct? To cením, ty kot. Za mě si frajer, Braško, bavilo mě to. Ovládl si to normálně dobře, bomba. Pojď dál. Thank you, brother. Pojď dál. Thank you. Díky, bracho. Som rád, lebo keď ti niekto povie pravdu do huby, s tým rastieš. Mám čo zlepšovať, vlastne robím to iba 7 rokov a môj rap je... Řekl 7 rokov, nebo sa mi to zdálo teďkom? Rastieš, mám čo zlepšovať, vlastne robím to iba 7 rokov a... Dělám to jenom 7 rokov, mám co zlepšovať. Po 7 letech už by měl být ne úplne nejlepší na svete, ale profík docela, ne? Môj rap je, buď sa to niekomu páči alebo ne, ale hlavne ja si žijem to, čo rapujem a proste chcem, buď si z toho zoberieš, alebo to vypneš. Buď sa, 100 ľudí z toho chodí, mal pravdu, proste nejsem úplne technicky v rape. Ale snažím sa, nejde to hneď, vieš, niekto to robí 20 rokov, ja to robím 7 rokov, tak idem na víťazstvo. Len proste, keď to vy, áno, keď ne, proste je to šport, je to proste, berem to ako šport, berem to športovo. Zdravím všetkých fanúškov Pali Hariho. Mne je ho normálne líto na jednu stranu, že je úplne delužunul, akože je ve vlastním svete proste. Ale aspoň se má dobře, protože nepřemýšlí, jak to vypadá. 888, aj hip-hopu, aj rapu a hlavne TV Mac. Rapujte, pracujte na sebe. TV Mac. Na budúci rok sa prihláste. Ze Smekova týmu přichází Nico Benz. OK. Je to gangster. Sokolov, reprezent. To je ten, čo spie o gangsterovi. Jo. Skap! Jak Mohamed Ali, se mnou si trénoval zatímco oni spali. Ústě trénoval, aby mě znali. Teď moje jméno střílí tak, jak sám upalí. Hore, frajer. Dobrý. Jak Mohamed Ali, se mnou si trénoval zatímco oni spali. Jsem trénoval, aby mě znali. Teď moje jméno střílí tak, jak sám upalí. Chtěli jsme se napapat, nové rychle vydělat. Nenechat se zajebat, nenechat se podělat. To je to naše motto. Žijeme crazy life, žijeme jako hey. Zpátky v ulici, už na dobro. Na ulici si vybrala mě. Před očima už nevidím světlo. Zase žijeme v týdně. Žijeme v týdně, ale zarábáme týdně. Pro moje dítě líp je. Když vyděláváš tisíce jen za víkend, v kapse už není plíse, ale lovi za píse. Dobrý je, kámo. Zpátky v ulici už na dobro, ta ulice si vybrala mě. Před očima už nevidím světlo, zase žijeme v týd. Jsem noci trénoval zatímco oni spali. Jsem trénoval, aby mě znali. Moje jméno střílí tak, jak sám upalí. Hey, jak Muhammad Ali. Jsem noci trénoval zatímco oni spali. Jsem trénoval, aby mě znali. Teď moje jméno střílí tak, jak sám upalí. Hey. Udělej tu sílu. A srdce má víru. Mám víru, udělám všechno pro to, aby nezažili bídu. Moje děti, zpátky v ulici, už na dobro. Ta
ulice si vybrala mě. Před očima už nevidím světlo, zase žijeme v týdně. Asi to tak mám i mělo být. Chci se o vás posarat a žít. Po romaně s váma Bůh to ví. Jsem doma a jsem zpátky v ulicích. Ta druhá část mu docela ujela, ale jinak celkově to bylo super. Dobrý ten autotune, sedělo to, měl tam aj ty adliby, nezasekával se moc, bylo to melodické, docela mě to bavilo jako takhle. Možná mohl trošku ubrat těch zpívavějších částí a trošku tam nasekat i ten striktní rap, aby to obzvláštnil, ale jako jinak super. Pocity, nervozita, asi nervozita, no, těžká nervozita, no. Mě by zajímalo, jestli ten chain, co má na krku, je pravej, protože PTK má hodně podobnej, i velikostně se mně zdá, a říkal, že to je kilo zlata, což je, bych řekl, 100% přes milion, takže nevím, jestli by na to týpek měl, ale kdo ví. Myslím si, že jsem to dal, jak nejlíp jsem mohl, ale úplně mi to uteklo. Nevím jak, ale bohužel. Tak jaký jsou pocity druhá po vystoupení? Nervozita. Neopadla ještě? Ne. Tak třeba to rozsekne porota. Rytmus může začít. No, kámo, ty si, jako ty velmi dobře víš, co robíš. Co se týká aj hlasu, prejavu, aj například to, jak se oblekol. Ty veľmi dobre víš, prečo si dal takúto vestu. Dík. Aby se vešli peky. Tak, a to vychytal, kámo. A to extrémne vychytal. Aby co? Teď jsem nerozuměl. Aby se vešli peky. Tak, a to vychytal, kámo. A to extrémne vychytal, lebo vyzerá, jak je bol nabitý, jak je došel z posilky. Víš, je tam prostě sebavedomie, suverenita. Někdy si sa dojebal a si urobil takýto ksík, že úplně. To nerob nikdy, lebo já to nepoznám, takže já jsem iba na tebe zbadal tým, že jsi se takto zachsichtil, že jsi něco dojebal. Ale jinak za mě to bylo jakože popčí. Co na to smek? Hele, nemám co dodat. Thank you, bass god. Swag like Ohio. Yes, rozjebal yes, jsi yes, to. Yes, yes. No, překvapil jsi mě velice příjemně. Fakt dobrý. Díky. Já děkuju. Za mě taky bomba. Ovládáš to dobře. Vypadá to, že nějaké shows za sebou máš? Mám. Máš? Máš? Mám. Dělo. Dobré, držíme ti palce. Díky moc. Čekuj tento Tiger. Řekli mi, že vím, co dělám a tady to... Chudák, jak nevěděl, jak zareagovat. Ani mi neřekli nic špatného, takže to vnímám dobře. Ale já si myslím, že bych měl postoupit, podle mýho. Věřím si. Ještě vím, že to tam sekám. Co se týče baru, flow i všechno. Zdraví. Tak by to mělo být, člověk si musí věřit. No. Vím vás, díky za support a vidíme se příště. Tak proto máme za sebou 20 live vystoupení. Teďka je to na vás, koho pošleme dál. Hustě. Tak přeju šťastnou ruku a těšíme se na váš výběr. Dobrá. Čau, má 200 kilo, zajebal si na seba vestu, vyzeral, keď mal 80 kilo, takže je to extrémny pán. Hele, slabé. Takže asi postoupil ten, co byl teď naposled. Hej, ten mě zaujal už na castingu svojí takovou profesionalitou. Za mě určitě 100% on. To byl frér. To je fakt, ten to umí na stage rozbít. Úplně, že do huby mi to najebal. Že jo, názor, jo. Alebo choď preč. To je ten Eggy. Dneska mě úplně přesvědčil. To si myslím, že ne, to výhodně kde. OK. Chudák, to výhodně kde. Jeho image byl taký non-binár, že nevíš, či prostě je čáčka alebo čávo. No dobré, tak máme desinu, kámo. Sorry, jestli to vidíš, ale mám do pí. Aha! Jaj, tak už teď se těším na ten další díl za týden. To udělali hodně dobrou ukázku, aby navnadili. To bylo jak pošta pro tebe.
No nic, jsme na konci. Tady ten díl byl fakt jako různorodý a hodně zajímavý. A jak už jsem říkal, extrémně se těším na 10. epizodu. Zajímá mě, kdo postoupil a hlavně o kom řekl Riko, ať ho dá pryč, že ho nezajímá, co si bude myslet. Takže hodně hustý. Ještě tě poprosím o like, odběr a komentář, aby se video ukázalo více lidem. A to je pro dneska všechno. Měj se krásně a čauko. Pohár na stole, balans za pole, baby. Na dance, lapou až někde, na Mars, dnes se tu nespí. Keď je v zime kosa, vyžít ti to po znosa, kde nosíš meky kosa, radši chod vonku bosa. Simba je můj pes, symbioza, já a rap, můj boj je pes a já jsem za. Bitches wanna be me, bitches wanna be me. Kipi, pipi, tváří se jak dead bitch, hejte mi.